Ahoj, já vás vítám u dnešního dílu ze série podcastů Fitness. Mým dnešním hostem je docentka Jana Jaklová-Dittertová z Fakulty tělesné výchovy a sportu a zároveň vědecká pracovnice z Akademie věd České republiky. Naším společným tématem bude COVID, COVID a sport. Budeme se zabývat působením COVIDu na sportovní výkonnost, na regenerační procesy a mnoho dalších. Věřím, že se vám dnešní díl bude líbit a určitě nás sledujte dále. Docentka Jana Jáklová-Dittertová je mým dnešním hostem v pořadu Fitness Podcast. A my spolu budeme zodpovídat hlavně téma COVID a sport, ale já bych se ještě na začátku zeptal, protože ty působíš vlastně na Fakultě tělesné výchovy a sportu jako proděkanka. Co je vlastně tvojí oblastí toho zájmu? No, moje oblast zájmu je poměrně široká v současné době. Já jsem vystudovala původně fyzikální chemii na Přírodovědecké fakultě a od té chvíle se to trošku směrovalo směrem do analytické chemie, případně do analytické biochemie. Nejvíc mě zajímá asi vývoj metod, které se potom dají uplatnit třeba v biochemii, anebo třeba i v environmentální analýze. Takže je to taková jako široká škála, těžko se to vysvětluje široké veřejnosti, že si zalezu do laborky, kde si tam jako vyrábím nějakou celu elektrochemickou, pájím si tam elektrody a potom si tam zjišťuju, jak mi tam běhají nějaký píky. Takhle o mě mluví moji studenti a kolegové, kteří nevidí, co vlastně pořádně dělám. Ale ta práce, která v podstatě je hodně mravenčí, je taková v podstatě pro laika nezajímavá, tak se dá potom využít k vývoji různých metodik, které nám potom umožní zjistit třeba o našem těle, co se v něm děje, nebo co by se v něm třeba mohlo dít. Takže vývoj metody, které se potom dají uplatnit v praxi, to je vlastně to, co mě hodně zajímá. Já ti moc děkuji. My se teď přemístíme k tomu našemu společnému tématu a to je teda COVID a sport. Já bych se tě na začátek vlastně zeptal vůbec, jaká je ta imunologická reakce toho lidského organismu, pokud se vlastně setká s tím COVIDem. Každá buňka má na sobě receptor, který se jmenuje AC2 receptor. A na ten AC2 receptor se právě velice dobře, s velikou vysokou afinitou, váže spike protein toho koronaviru. Jo, to je takový ten výběžek, o tom jsme tady hodně si povídali v médiích, je to vlastně to, čím je ten koronavirus vlastně krásný. To je ten zámek, nebo ten klíč, ten zámek je ten AC2 receptor. Hodně bohaté buňky jsou především buňky plic a také srdce a také ve střevech. Takže tyto buňky jsou vlastně nejvíce náchylné k nějaké infekci. Jinak ta infekce probíhá velice podobně jako ostatní virové infekce. Naváže se teda ten receptor na ten spike protein. Je to, vlastně se ta buňka jakoby otevře, ten virus pronikne do buňky a tam potom už tu buňku vlastně donutí k tomu, aby replikovala jeho vlastní RNA. Jo, koronavirus patří třeba jako chřipkové viry mezi RNA viry. Oni se sami nemohou replikovat. Oni vlastně potřebují toho hostitele, potřebují tu hostitelskou buňku a oni využijí tu svoji RNA molekulu, takový jako templát, k tomu, aby donutili naší lidskou buňku, aby produkovala proteiny, které potom využívají k vlastnímu množení a k vlastní existenci. To je takový jako základ. No a teď naše tělo na to nějakým způsobem může reagovat. Záleží na tom také, ve kterém místě k té infekci dochází. My máme několik imunit, když by se to dalo takhle zjednodušeně říct. Ta první je slizniční, to máme v puse. To je taková nespecifická. Hodně lidí, vlastně, co se s koronavirem setkalo, tak jim zafungovala ta slizniční imunita a oni vlastně vůbec ani nepocítili, že jsou nemocní. V podstatě ta nemoc byla zastavena už v té horních dýchacích cestách. Pokud ta imunita slizniční není dostatečná z různých důvodů. Jo, můžeme mít oslabenou imunitu, může to být i geneticky, jsou tam i rozdíly třeba mezi pohlavími, závisí na věku, tak na výživě, na tom, jestli jsme třeba vystresovaní, jestli dostatečně spíme, těch faktorů je celá řada. A ten koronavirus potom, pokud teda prolomí tady tu slizniční bariéru, tak potom postupuje dál a napadá vlastně ty orgány, které jsou nejvíce náchylné. Plíce. No, ale může to být třeba i srdce. Takže obecně vlastně nejčastěji se ty závažné komplikace týkají právě toho kardiovaskulárního a respiračního systému. Dýchacího systému, přesně tak. Ale závisí na tom, jakou my máme vlastně historii. Jo. Někdo má náchylnější vlastně ty plíce, protože třeba prodělal v dětství nějaký těžký zápal plic nebo nějakou těžkou pneumonii, těžko říct.
A někdo má naopak slabší to srdce, protože má geneticky dané třeba nějakou arytmii, případně to srdce má poškozené nějakými opakovanými záněty. Spousta lidí vlastně ani neví, že to srdce může mít nějakým způsobem poškozené. A teď, kdybychom se podívali na rozdíl v průběhu, ty vlastně pracuješ ze sportující populací, jsme řekli, že jsi vlastně z fakulty tělesného sportu, ale určitě se setkáváš i s běžnou populací, tak spatřuješ vlastně rozdíl mezi tou sportující a nesportující populací, nebo dá se to jako vůbec od sebe odlišovat? Je tam rozdíl? Nedá se to tolik odlišit, protože těch rozdílů mezi tou nesportující a sportující populací je... Takhle, když to řeknu, kdybych si vzala vzorek běžné populace ve věku 20 až 30 let a vzorek sportující populace 20 až 30 let a měla bych popsat nějaký základní rozdíl v chování koronaviru nebo k nějaké náchylnosti k některým onemocněním, tak ty rozdíly tam nejsou. Jde spíš o ten věk té populace, než o tu zátěž. U těch sportovců samozřejmě tam může být trošku zakopaný pes v tom, že oni skutečně sportují třeba 20 hodin týdně a více. Takže to srdce a celý imunitní systém, celý ten systém je vlastně pod větší zátěží. Může se stát, že zrovna ten člověk onemocněl tím koronavirem nebo se s ním setkal ve chvíli, kdy třeba měl sníženou imunitu z důvodu nějakého těžšího tréninku. To tělo třeba nezareagovalo úplně dobře. Tak to prostě odnesl tím, že měl třeba horší průběh. Ale nemusí to vůbec znamenat nic jako fatálního. Jo? Těch rozdílů je tam strašně moc. A těžko se to generalizuje. Stále platí, že nejvíce ohroženou populací je vlastně ta starší populace, kde jsou nějaké komorbidity, obezita, diabetes, kardiovaskulární choroby obecně, tak to je vlastně nejvíc ohrožená populace. A čím samozřejmě ten člověk starší, tak tam to procento a množství těch nemocí, oni se kumulují. Jo, vysoký tlak, arytmie, to vlastně jsou ty hlavní predispozice ke horšímu průběhu koronaviru. Teď bych se tě rád zeptal, vlastně, co vlastně ta úroveň té fyzické zdatnosti, jestli pokud samozřejmě někdo třeba cvičí nějakým způsobem pravidelně, třeba 3x, 4x, 5x v týdnu, jestli ho to může vlastně ochránit, na rozdíl od toho, kdo třeba si chodí jednou týdně zaběhat nebo se jenom projít. No, jsou tam rozdíly v té intenzitě. Hrozně moc závisí, jestli my ten sport děláme pro zábavu, jestli nás to prostě baví, máme z toho dobrý pocit. V tuto chvíli to určitě má ochranný efekt, podporuje to naší imunitu, podporuje to naší obrany schopnost a prostě jsme celkově silnější. Ovšem ve chvíli, kdy těch tréninků si vlastně naložíme moc, nejsme na to, řekněme, ta adaptace probíhá postupně. Takže my, když třeba se rozhodneme, prima chci zběžet půlmaraton, na půlmaraton se nepřipravíte během 2 měsíců. Musíte si postupně přidávat tu zátěž. A když to někdo přepískne, neskonzultuje to s odborníkem a vlastně si řekne, tak já si jeden den uběhnu 8 kilometrů, druhý den uběhnu 15 a bude si to takhle jako přidávat, tak to nefunguje. Vlastně si zatížíš organismus tak, že se dostane vlastně do akutní stresové reakce. A v té akutní stresové reakci to funguje tak, že se ti sníží imunitní odpověď. Takže ty budeš náchylnější a chytneš vlastně cokoliv, co okolo tebe poletí, ať už to bude koronavirus, nebo chřipka, nebo nějaká střevní viroza. Chytneš to a ten průběh vůbec nemusí být, řekněme, jako bezpříznakový. Zkušenost osobní má každý třeba ve zkouškovém období, kdy jsme pod stresem, nejenom teda studenti, ale i třeba pedagogové, protože je toho na nás prostě hodně. To je přesně období, kdy jsme ve stresu, tím pádem se nám zvedá trvalé hladina kortizolu a čím se zvedá kortizol, tím se snižuje imunitní odpověď a tím jsme náchylnější k čemukoliv. Takže u těch vrcholových sportovců, když se vrátím k té tvé původní otázce, tak pokud ten sportovec ten nemá ten trénink odstupňovaný, dobře naplánovaný, nemá tam vlastně naplánovaný odpočinek, regeneraci, adekvátní regeneraci, tak to může způsobit větší náchylnost k onemocnění jakéhokoliv druhu. Takže asi to nemůžeme vlastně specifikovat nebo říct třeba v tomhle kontextu, že jestli jsou aerobní nebo ty anaerobní sporty jako horší, jestli vůbec vlastně existují nějaké výzkumy, které třeba porovnávaly vlastně ty průběhy těch vytrvalostních sportovců, běžci, cyklisty, třeba s těma silovýma sportovcema, kteří se věnují třeba spírání, jestli tam existuje někde nějaká souvislost, že právě třeba ti sportovci silově zamíření mají ty průběhy horší. Jestli to může být, jestli vůbec takové studie vlastně jako dneska jsou, nebo nejsou? Jsou
takhle, existují jednotlivé případy, které popisují, že vlastně ti sportovci, kteří provádí ten silový trénink, třeba to vzpírání, ale i třeba zápas, tak se stalo, že prostě někteří měli buď to velice špatný průběh, anebo dokonce zemřeli. U těch, řekněme, vytrvalostních sportovců tyhle ty náhlé stavy vlastně nebyly. Ale to procento těch případů, které jsou takto popsány, zdokumentovány, je hrozně málo. Na to, aby jsme dělali nějaký jako obecný závěr, jakože aerobní cvičení, vytrvalostní sportovec, jo, to je super v prevenci proti koronaviru, naopak vzpírači, máte to špatný. Tohle se nedá úplně takhle říct. Ono, ten covid tady pravděpodobně s náma bude ještě nějakou dobu, takže asi tyhle ty výzkumy určitě přibudou. A teďkon, jestli je mezi sportovci více těch jedinců, kteří jsou bezpříznakoví, nebo opravdu, jestli to je založené na tom věku, že můžeme říct právě, že ta kohorta mezi 20-30 lety jsou právě ti, kteří mají ten průběh většinou právě bezpříznakový, a nebo právě jestli mezi těmi sportovci je více naopak těch jedinců, co mají ten průběh třeba horší. No, ono, ta skupina těch sportovců, zejména těch vrcholových sportovců, je mnohem více sledovaná než běžná populace. Když vemu jenom ty mladé, dejme tomu 20 až 30 let, což je ten produktivní věk u většiny sportovců, tak ti sportovci chodili na ty PCR testy velice často, potřebovali na trénink, potřebovali na zápas. Takhle podrobně ta stejná věková populace, která nevrcholově sportuje, sledovaná prostě nebyla. Takže my to vlastně nemůžeme adekvátně srovnat. Takhle by to v podstatě vypadalo, pokud zanedbáme tady to zkreslení, který je teda významný, tak by se dalo říct, že vlastně sportovci měli víc koronavirus než běžná populace v jejich stejném věkové kategorii. Ale podle mě to tak není. Já si myslím, že ta onemocnost byla v obou dvou skupinách, myslím sportovci i nesportovci, zhruba stejná. A i ty průběhy si myslím, že byly zhruba vyrovnané. Já jsem totiž nedávno pročítal jednu studii a ta se zaměřila právě na profesionální vojáky, myslím, že to byla z americké armády, a zkoumali zhruba 283 jedinců a tam bylo prokázané, že asi 52% z těch vojáků mělo vlastně úplně hladký vlastně průběh a asi zhruba 0,5% tak nějak, tak mělo ten průběh jako závažný. Takže i mezi tady těmi profesionály, kteří vlastně taky jsou na tom velice dobře fyzicky zdatní, tak ten průběh je asi lepší. Určitě. Protože tam taky samozřejmě ta skupina těch lidí je daleko mladších v té armádě v porovnání asi, když bychom se podívali jinam. Teď taková životně důležitá otázka, která se týká těch sportovců, kdy se vlastně mohu vrátit k tomu sportu. Například, když mám lehký průběh nebo těžký průběh. Jestli vůbec jako, jestli je třeba dobré vlastně potom, nebo v rámci toho lehkého průběhu neustále vlastně sportovat a zatěžovat to tělo, nebo jestli je naopak pro to tělo žádoucí si odpočinout. Opravdu zůstat doma, lehnout si, vypotit to, jo, i když se cítím opravdu dobře. Tohle je spíš taková otázka na lékaře, ale samozřejmě nějaké ty doporučení existují. Já jsem si je nastudovala, protože jsem věděla, že si spolu budeme o tom povídat. Zároveň mě to zajímá i z osobního hlediska, spolupracuji se sportovci. Je tam doporučení podle typu průběhu toho onemocnění. Pokud máte bezpříznakový průběh, tak se doporučuje 14 dnů od vlastně toho pozitivního testu skutečně 14 dnů mít klidový režim, nesportovat, netrénovat. A po těch 14 dnech postupně si zvedat ten trénink. Zase je to hodně obecné doporučení. Je potřeba spíš si jako sám říct, jestli se ještě na to cítím, jo, jestli třeba, když si jdu zaběhat nebo zaposilovat, jestli necítím třeba bolest na prsou a tak dále. Jo. Je potřeba hodně poslouchat, vnímat ty signály toho těla a případně navštívit doktora, lékaře, kardiologa zejména a zeptat si ho na nějaké možnosti vyšetření. Pokud máš průběh, který už nějaké příznaky byly, třeba byla teplota, byl jsi teda doma, tak tam se doporučuje 7 dnů od úplného odeznění příznaků začít zase s tím postupným tréninkem. U lidí, kteří byli hospitalizováni, tak tam se to hodně liší podle toho typu průběhu. Oni často bývají diagnostikováni, často se u nich třeba provádí různá kardiologická vyšetření, často se měří třeba troponín, což je takový jeden z hlavních biomarkerů, které signalizují, že by se tam mohlo něco stát, nějaká myokarditida, nějaké poškození srdce v důsledku třeba toho onemocnění. Případně je možno ještě stanovit třeba CRP, což se dá udělat ambulantně, i každý sám se to doma může změřit z kapilární krve. Ta přesnost samozřejmě toho CRP stanovení, já jsem k tomu trošku skeptická, ale
dá se říci, že v případě, že mám zvedlejší CRP, ono samozřejmě COVID je virové onemocnění, CRP by nemělo zvedat, ale ve chvíli, kdy zvedá, bo to CRP je zvedlé i třeba po prodělaném COVIDu 14 dnů, měsíc a mám zvedlé CRP, tak to znamená, že v mém těle zřejmě probíhá někde nějaký chronický zánět. A to je velmi alarmující. Tam bych doporučovala skutečně navštívit nějakého specialistu, nebo nejprve možná lékaře všeobecného a potom teda ke specialistům kardiologie, pneumologie a zjistit, co se konkrétně v tom těle děje. Existují vlastně vůbec data, která by nám vlastně řekla, za jak dlouho se třeba ten sportovec vrátí po nějakém tom horším průběhu na tu původní výkonnost? Ono to je obecně nejenom u té populace sportovní, ale i u té populace, která skutečně byla v těch nemocnicích. Ty osoby, které to prodělaly vlastně přes příznakově doma, tak o nich ty data moc nemáme. Takže my máme spíš o těch horších průběžích. Obecně se ukazuje, že u některých lidí ten postcovidový syndrom, takzvaný nebo dlouhý covid, trvá různou dobu. A skutečně nezávisí vůbec na tom, jestli ten člověk byl sportovec, nebo jestli to byla stará 90-letá babička. Takže se ukazuje, že ta průměrná doba je právě těch 3 až 6 měsíců podle závažnosti toho onemocnění. Tak to toho sportovce vyřadí poměrně na další dobu. Což toho sportovce vyřadí na hodně dlouhou dobu. Pokud měl samozřejmě v plánu nějakou soutěžní, nebo měl soutěžní sezónu, tak v té chvíli, pokud vlastně on předtím byl na nějaké vrcholové úrovni, chytnul ten covid, protože přece jenom ty sportovci často mění prostředí, stýkají se se spoustou lidí, tak tam samozřejmě hrozí to, že se s nás, můžeme i říct, že vlastně sportovci se třeba s nás nakazí, nebo že ty sportovci jsou častěji vlastně vystavovaní. Jsou exponovaní, setkávají se s mnoha lidmi. I to prostředí jako sportujte s rouškou, to se prostě nedá. Takže samozřejmě oni, ať už je to tělocvična, posilovna, bazén, šatna, tak tam prostě ta expozice je samozřejmě větší, než když jsme třeba ve škole, v kanceláři, i třeba v tramvaji. Si myslím, že je to daleko horší prostředí, než to, co je běžná populace zvyklá. Takže asi k nejhorším vlastně patří vůbec ten uzavřený prostor a takové ty kolektivní sporty. Uzavřený, nevětraný prostor. A teď, kdybych ještě se vrátil, když bychom vlastně měli toho amatérského sportovce, kam oni si vlastně třeba mohou vlastně zajít, aby si vlastně jako zjistili, třeba jestli u nich nastaly vlastně nějaké ty změny z hlediska třeba té výkonnosti a jestli už je teda dobré zase začít naplno makat. Někdo samozřejmě se rád pozoruje, rád o sobě ví, hledat co. A teď najednou, tyjo, tak jsem měl ten covid a teď by bylo asi dobrý vědět, třeba jak zhoršilo třeba zhoršení tomu té výkonnosti, i třeba které ukazatele se jako nejčastěji vlastně mění nebo zhoršují. Nejčastěji je dušnost, kdy se nám vlastně špatně dýchá, zadýcháváme se, když jdeme třeba do schodů, běžíme, dobíháme tramvaj. Další velice neblahým symptomem je, že nás bolí takzvaně na hrudi, což by mohlo indikovat nějakou začínající myokarditidu, případně nějaké léze, dokonce na srdečním svalu. Ona vlastně, ať už mluvím o plicní tkáni nebo o té srdeční tkáni, tak vlastně tím, že covid napadne buňku, tak ta buňka jednou ze strategií je, že se vlastně sama zničí. Mluvíme takzvané apoptóze. Takže se může stát, že vlastně spousta lidí, kteří prošli tím, řekněme, těžším covidem, mohou mít skutečně i třeba významnou nekrózu srdečního svalu i té plicní tkáně. Jo, je to samozřejmě do jisté míry, časem se to jako vrátí, zkompenzuje se to, nemusí to být stoprocentně. Závisí zase na naší schopnosti regenerace našeho těla, to je jedna věc. A pokud by, a další věc jsou třeba i nějaké neurologické problémy. Jo, může se stát, že vám třeba brní různé části končetin, jo, odkrvují se vám, máte takové jako pnutí v končetinách. Takže tohle to jsou vlastně ty tři nejčastější příznaky post-covidu, které nastávají jak u běžné populace, tak i u sportovců. Určitě bych doporučovala navštívit praktického lékaře, říct mu, jaké mám subjektivní pocity a příznaky a on by vás potom vyslal ke specialistovi. Nejčastěji, pokud by to šlo o ty kardiologické problémy, tak teda na analýzu troponínu, případně CRPčka nebo CRP proteinu. A další možnosti odeslat na neurologii, případně na vlastně nějaké plicní oddělení, kde vám třeba udělají spirometrii, základní vyšetření. Teď otázka, na kterou jsi mi vlastně přivedla ty, a ta se týká vlastně vakcinace. Jaký máš vlastně názor vliv vakcinace a prodělání vlastně covidu na menstruační cyklus u žen? To si myslím, že je téma, o kterém se moc nemluví a myslím si, že je poměrně hodně zajímavé.
No, o menstruaci se vůbec mnoho nemluví. Ono je to takové tabu. Vůbec ženy a sport a menstruace často třeba muži nechápou, proč si nedám 30-kilometrový orienták, když zrovna to nejde. Takže to je takové jedno tabu. My se vlastně máme teďka, budu mít už druhou studentku na tady to téma, zajímá nás vůbec, jak se menstruace ať bez covidu vlastně vyvíjí, jaký má vliv náš sportovní výkon. Samozřejmě na náladu tam je velký výkon. Ale ten covid přitáhl pozornost k menstruačnímu cyklu, protože mnoho žen po prodělaném covidu deklarovalo, to bylo už vlastně v ty první případy ve Wuhanu, tam bylo popsáno několik žen, které nebraly antikoncepci. To je důležité zmínit, že když žena bere antikoncepci, tak vlastně nemenstruuje, takže nemá jakoby co ovlivňovat ten menstruační cyklus, když bere hormonální antikoncepci. Tak tam sledovaly ženy, bylo to asi 150 žen, nebo necelých 150 žen, a u nich se zjistilo, že se vlastně snížily hladiny folikul luteinizačního a foliotropního hormonu, které nám ovlivní ovulaci. Ty hladiny se vlastně snížily na pod určitou úroveň, takže tam vlastně nedošlo k ovulaci, ta ovulace buď to nebyla, nebo byla prodloužena. Mm-hmm. Takže tam došlo vlastně k tomu, že ten cyklus se prodloužil třeba o 5-6 dní. Jo, to bylo tím vlivem prodělaného covidu. Ono, není se co divit, vlastně stres ovlivňuje menstruační cyklus, většinou má tendenci ho prodlužovat, mm-hmm. takže když máte třeba velice, řekněme, náročný trénink, ať už z hlediska intenzity nebo množství, tak zase tu ženu to trošku tak jako, ono je to chrání tu ženu, aby neotěhotněla, mm-hmm. jo? Protože ve chvíli, kdy máte velikou fyzickou aktivitu, nemáte co jíst nebo jste nemocná, tak vlastně není žádoucí, abyste otěhotněla. Takže to jsou všechno mechanismy, biologie, příroda, která pomáhá té ženě tu situaci nějakým způsobem zvládnout. Co je ale alarmující a úplně se to tak trošičku, řekla bych, smetlo pod stůl, je, že některé ženy deklarovaly, že po vakcinaci se jim změnila, vůbec, jestli se prodloužil, zkrátil, změnila se vůbec charakter té menstruace. My jsme si dělali takové dotazníkové šetření, máme tam už 2500 odpovědí. Zajímají nás především ženy, které neberou tady antikoncepci. A když jsem ty data teďka postupně vyhodnocuji, jo, takže vypadá to zatím, že z těch prvních 200, které se mi naštěstí už podařilo vyhodnotit, že zhruba 1/3 žen, které neberou antikoncepci, tak zaznamenala nějakou změnu v té menstruaci. Buď to si jí ten cyklus prodloužil, nebo zkrátil, nebo zintenzivnil, nebo je naopak nepravidelný, nebo je bolestivější. Takže to si myslím, že určitě stojí za toto dál zkoumat a věnovat se tomu. A v zahraničí teda existují nějaké studie, nebo je toho? Ano, existuje tam celá řada studií, ale záleží o tom, podle toho nastavení těch studií. Často oni nerespektují to, jestli ta žena bere antikoncepci nebo nebere antikoncepci. Mhm. Jo, takže tam samozřejmě se trošičku to zkresluje, ty data nebo ty výsledky. Pokud ta žena tu menstruaci vlastně nemá, tak nemá cenu to u ní studovat. Další faktor je, že to nepřisuzují jenom té vakcinaci nebo jenom prodělání toho covidu, ale často říkají, že tam je i třeba stres z té vakcinace. Mm-hmm. Což si myslím, že může být. Určitě spousta žen šla na tu vakcinaci trošku, samozřejmě byla tady spousta jako fám, řešili jsme, jestli je to bezpečné, jestli nevznikají trombózy, jestli ta žena po té vakcinaci nemůže umřít, jestli může potom otěhotnět. Takže se tady díky tady té mediální válce mezi antivaxery a provaxery vlastně spousta žen nevěděla. Jo? Pokud není žena lékařka nebo přírodovědně vzdělaná, měla velký problém, komu má vlastně věřit. Jo? Vím, že tam, i když třeba věřili těm svým lékařům, věřili tomu, co teda prezentovala třeba Česká televize, ten mainstream, tak vždycky někde uvnitř hlodal, vím to sama na sobě, hlodal takový, a co kdyby. Jo? Takže rozhodně neznám nikoho, kdo by šel jako pro tečku si s velkou radostí a že by to pak třeba oslavoval. Jo? Určitě si myslím, že jsme tam každá šli, nebo každý, myslím, že i muži to tak měli často, že tam šli, protože doufali, že jim to pomůže a že to neublíží. A právě to jsem chtěl říct, že myslím si, že to nejsou právě jenom ženy, ale týká se to určitě i mužů. A jinak vlastně vliv té vakcinace na ten sportovní výkon, jsou tam pozorovány nějaké změny, nebo nahlašují sportovci po tom, co se nechali oočkovat po první, po druhé, po třetí dávce, jestli třeba taky došlo k nějakému zhoršení výkonu, nebo jestli na sobě pozorují právě nějaké změny. Nejčastěji se hlásí třeba nějaké bušení srdce, podcení, zvýšené podcení.
Každá vakcinace vlastně souvisí nebo naruší nějakým způsobem náš imunitní systém. Platí pravidlo, že když jdete třeba s malým dítětem na očkování, mělo by být 100% zdravé, nemělo by mít teplotu. Stejně tak, když vyjdete třeba na očkování proti tetanu, což je takové jedno z nejběžnějších očkování, na které každý chodí jednou za 15 let a nikdo s tím vlastně nemá problém, tak je důležité, aby jsme před tím očkováním byli zdraví. A i po tom očkování jsme dodržovali určitý klidový režim. Každé to očkování má nějakou specifitu. Zrovna u toho očkování proti koronaviru se doporučuje hodně tekutin, protože skutečně je prokázáno, že u malého procenta lidí to skutečně způsobuje trombózy. Takže je doporučeno třeba ředit krev, třeba aspirínem. U lidí, kteří mají naopak veliké náchylnosti k tvorbě sraženin, tak tam je dobré třeba se domluvit s doktorem na nějakým jiném efektivnějším způsobu ředění krve. Je potřeba o tom mluvit. Jo? Žádné očkování není bez vedlejších účinků, je to vždycky něco za něco. Rozhodně si myslím, že je lepší se nechat očkovat, než si koronavirem projít. Je to bezpečnější. Určitě je to menší dávka, je to kontrolovaná dávka toho viru, dostáváme vlastně jenom ten kousek té RNA, jenom ten spike protein a navíc jenom 286 molekul, naprosto definované množství takových malých RNA molekul, což v porovnání s nějakou nedefinovanou vlastně spontánní vakcinací, tím, že se někdo nechá vědomě nakazit, to je hazard. Jo, takže to bych jenom chtěla říct, aby to nevyznělo, že jsem odpůrce očkování, to rozhodně ne. Myslím si, že to mělo veliký pozitivní efekt na naší populaci, že to zachránilo tisíce, možná i desetitisíce životů, ale je potřeba k tomu přistupovat racionálně a říct si otevřeně, že to má určité vedlejší účinky a někdo může pozorovat nějaké slabší příznaky toho koronavirového onemocnění po té vakcinaci. Na druhou stranu spousta lidí, pokud se to zjišťovalo, tak vlastně takzvaně somatizovala ten problém. To znamená, že oni z toho očkování měli takový strach, že si vlastně přivodili ty příznaky toho koronaviru, nebo ten strach z toho očkování jim způsoboval bušení srdce, případně nějaké křeče v nohách, teplotu a tak dále. Takže náš organismus neovládá vlastně jenom chemie, jenom vlastně všechny ty molekuly, které spolu komunikují, ale i ta naše psychika. Taky jsou to vlastně molekuly, ta psychika. Jo? Přes různé hormony to ovlivní celý náš imunitní systém. To, jak vlastně prožíváme některé věci, tak to ovlivňuje náš imunitní systém. Já jsem moc rád, že si vlastně přiblížila tohleto téma, protože spousta lidí, kteří se toho vlastně bojí, toho očkování a asi opravdu jako není třeba, nebo není to na místě. Teď, kdybychom se podívali na nějaká doporučení, protože určitě můžeme dát, co se týče pohybu, stravy nebo nějaké suplementace, jestli jsou nějaká doporučení sportovat, jak moc sportovat, jestli právě existuje nějaký zázračný suplement, který bychom mohli například přijmout. Zázračný suplement, kámen mudrců, neexistuje. Ale já myslím, že zázračný suplement je vlastně radost ze života. To je to, co nám zvedá vůbec dobrou náladu. Když máme dobrou náladu, tak máme i zlepšenou vlastně imunitní odpověď, máme zlepšenou zvýšenou imunitu. Ale dají se samozřejmě říct nějaká obecná doporučení. Určitě bychom se měli hýbat přiměřeně. Každý má nějaká doporučená délka pohybu týdně, je to asi 150 minut, to je ta dolní hranice, to minimum. Ale jsou lidé, kteří udělá dobře, když se budou hýbat víc. Naopak stará babička, která sotva dojde do obchodu, tak klidně se může hýbat míň, ale spíš s radostí, aby se potkávala třeba s dalšíma lidma, měla ten sociální kontakt. Takže tohleto nás dělá vlastně lepšími a zdravějšími. Zároveň ta strava by měla být vyvážená, to je ten další pilíř. Neměli bychom se zaměřovat na potraviny, které jsou, řekněme, průmyslově vyráběné. To jsou vlastně potraviny, které mají spoustu umělých látek v sobě. To se ví, že to nám úplně jako nedělá dobře. Zároveň na druhou stranu je samozřejmě problém sehnat všechno v biokvalitě, což všichni víme, že často to bývají i potraviny, které pouze deklarují, že jsou v biokvalitě. Nakonec toho obsahuje třeba 20 pesticidů, fungicidů. A další věc je různé potravinové suplementy. To je takové mé srdcové téma, ty potravinové suplementy. Já jsem se tím hodně zabývala v minulosti a teď ještě připravujeme takový nový projekt na ty suplementy. My jsme studovali resveratrol. Je to asi 4 roky zpátky.
kdy nás vlastně zajímal tady tenhle ten kámen mudrců okolo resveratrolu, což je antioxidant. Je to látka, která se přirozeně vyskytuje třeba v červeném víně, ale také v borůvkách nebo v arašídech. A předpokládalo se, že tahle ta látka má za následek, že Francouzi, kteří jedí poměrně hodně tučnou stravu, jedí hodně, často, rádi a hodně tučné, tak mají nejnižší výskyt kardiovaskulárních chorob vůbec v rámci Evropy. Hned ještě teda Japonci, ty jsou na tom nejlepší, ale pak jsou hned ty Francouzi. Takže se předpokládalo, že je to díky tomu, že oni pijou to červené víno k tomu obědu, mají klídek, pohodičku. No, ale zjistilo se, že to tak úplně jednoduché nebude, protože ten resveratrol je velice dobře rozpustný v etanolu, v lihu, ale ve vodě ho moc nerozpustíte. Takže skutečně k tomu, abyste ten resveratrol do vašeho těla dostal, musíte to zkombinovat s tím alkoholem. Nelze spolknout pilulku a myslet si, že to bude všechno v pořádku. Další problém je v tom, že resveratrol je vysoce reaktivní molekula. Jo, ona má na sobě, teď to řeknu, hydroxylové skupiny. A to já vždycky studentům říkám na přednášce, když vidíte hydroxylové skupiny, zpozorněte, to je to OH, to je vysoce reaktivní skupina, buďte obezřetní, tady to bude reaktivní látka. Tím pádem ona potká, co potká, a hned s tím zreaguje. Problém je v tom, když potká třeba měď, mědnatý kation. Což se řeknete tak resveratrol, proč bych to bral dohromady z mědí? No, ale ono stačí, když potká i třeba železnatý kation, to, nebo železitý kation. Problém je v tom, že v tom víně velice často díky tomu, že se modrá skalice, tedy síran mědnatý, používal jako k ochraně těch bobulí před plísní, tak ta půda je kontaminovaná mědí a tím pádem i to víno obsahuje hodně mědi. Takže vy, když to konzumujete, ať už třeba je v těch kuličkách, jo, tam ty obsahují taky resveratrol, nebo v tom kapalném víně, tak se dohromady s tím resveratrolem dostáváte i ten mědnatý kation. No. A když dáte dohromady mědnatý kation a resveratrol, tak z toho antioxidantu, což ten resveratrol bez pochyby je, vznikne prooxidant. Něco, co vám vlastně škodí. A to se dlouho nevědělo, to jsme vlastně zjistili potom my před těma 4 lety. Ale je to zakotveno, všichni resveratrol hrozně velebí, je na tom postavený velký biznis. Dokonce se vědecké výsledky ohledně resveratrolu hodně falšovaly. To je pověstná kauza, která byla v roce 2009 až 2012. To byl americký vědec Deepak Das, indického původu. To byl ředitel kliniky, která vlastně se zabývala kardiovaskulárními chorobami. No a on opublikoval poměrně hodně publikací, které říkaly resveratrol. Ano, to je to, co nám chrání srdce, to nám pomáhá, to je ten antioxidant. No ale pak někteří vědci přišli, ty výsledky zopakovali, ty experimenty a zjistili, že tak to není. A ty články byly tady staženy, ale už to nepoškodilo dobré jméno resveratrolu. Resveratrol se dár prodává v lékárnách jako suplement, ale myslím si, že je důležité být obezřetný, protože ty látky, jak jsou reaktivní, ty antioxidanty, ať už je to kurkumín, resveratrol, kvercetín a tak dále, kofein, to jsou všechno látky, které nám budou v našem těle reagovat. Takže nás zajímá ten koktejlový efekt. Když dám dohromady něco, neznamená to, že všechno bude pozitivní. Když spolikám spoustu vitaminů, najednou třeba, tak to vůbec nemusí mít pozitivní účinek na mé zdraví. A naopak opačně. A to je těžký si někdy přiznat. Jo, když člověk vidí ty hrstě, co si do sebe ty studenti a sportovci jako dávají, tak občas si říkám, Ježišmarja, chtělo by to osvětu. Je pravda, že kolikrát vlastně opravdu některé ty věci se spolu vzájemně vylučují a kolikrát to ani vlastně ty sportovci vlastně neví, ale oni to tam občas dávají záměrně ty výrobci těch doplňků, nebo já teda nevím, jestli tam dávají záměrně, nebo jestli opravdu nemají tu znalost, že třeba tyhle ty dvě věci jdou vlastně vzájemně proti sobě. Nebo jestli tam toho chtějí mít opravdu prostě nejvíc, aby to působilo. My máme prostě ten nejkomplexnější suplement, ten když budete brát, tak prostě díky nám budete nejzdravější. Je tam určitě ta snaha vytvořit jednu pilulku, jo, ono je to jako strašně lákavý, prostě ráno stát nebo v poledne to je jedno, spolknout pilulku a nemuset myslet na to, že jsem, jakože musím udělat tuhle tu pilulku a tam to sníst a takhle spolknout. Určitě je možná i problém v té pilulce. Já si myslím, že rozhodně je lepší ty látky, které jsou teda zdraví prospěšné, což se o nich ví, je jich spousta popsáno, spíš brát té přírodní formě. Protože oni často bývají třeba v borůvkách nebo v červené řepě, tam jsou látky, které vlastně působí opravdu jako koktejl dohromady. A hrozně špatně se ten koktejl tak nějak nacpe do té jedné tabletky.
No, tam je vlastně, když bych mohla ještě zmínit jednu věc, co se týče zrovna té červené řepy. Mm-hmm. Tak ta červená řepa je na to celá řada studií. Ona je perfektní, protože obsahuje dusičnany. Úplně jednoduchou anorganickou látku dusičnany. Stejně jako třeba špenát. Mm-hmm. A zjistilo se, že když budete pít pravidelně, nebo i třeba před sportovním výkonem ten džus té červené řepy, tak vám to bude vlastně rychleji běhat. Protože vám to vlastně sníží, vlastně zlepší vám to mitochondriální dýchání. A dlouho se nevědělo, jako třeba proč třeba špenát, že je tak jako zdravý, v půdce říkalo, že tím železem a tam je ta chyba v té desetinné čárce. A i třeba rukola nebo ten špenát obsahují taky spoustu tady těch dusičnanů. Ona totiž vzniká NO molekula. Jo, to je plyn NO, byla za to udělena Nobelova cena. A za její objevení, ona je to molekula zodpovědná za buněčné dýchání v mitochondriích, ale také třeba za mužskou erekci, takže bez NO molekuly není sranda. A zjistilo se teprve nedávno, že vlastně ty dusičnany se původním substrátem pro tu NO molekuly je R-arginin, což je aminokyselina, která v těle, buď to ji přijímáme v potravě, nebo prostě v těle, syntetizuje se pomocí takzvaných NOS enzymů, teda NO syntáza. No ale další způsob, jak vysyntetizovat právě NO molekulu, je z těch dusičnanů. Ale potřebujeme k tomu bakterie, které máme v puse, které nám vlastně ten dusičnan přemění na, dusitan. Mm-hmm. A ten dusitan se potom v těle, v žaludku, v kyselém prostředí přeměňuje na tu NO molekulu. Je pravda, že dnešní společnost hledá vlastně ty nejjednodušší způsoby, proto ta jedna pilulka by byla vlastně tím, co chceme asi, nebo co chce opravdu každý. Ale škoda toho vína, to by se myslím, že líbilo většině populace, kdyby si vždycky večer řekli, tak super, dneska si můžeme dát ty dvě deci vína, zakousneme k tomu ten plesnivý sýr a vlastně děláme pro sebe něco dobrého. Já si myslím, že ten kámen mudrců není v té pilulce nebo v té skleničce vína. Ale pokud si tu skleničku vína vypijeme skutečně s tím sýrem, s těma přátelama někde v restauraci, anebo třeba venku na zahradě, tak to je něco, co nám vlastně tu pilulku nahradí. Jo? Prodlouží nám to život, budeme šťastnější, budeme spokojenější. Hledat takový malinký radosti. Prostě radost ze života znamená dívat se na svět svátečníma očima. Janě, já ti moc děkuju za zodpovězení mých otázek. Teď bych se ještě rád zeptal, jestli je třeba možnost najít někde nějaké odkazy na tebe, nebo kde si tě třeba mohou posluchači poslechnout. No já, jestli bych mohla udělat takovou malinkatou reklamu. My máme vlastně na fakultě takový jako kanál rozhovorů, je to FTVS Science se to jmenuje, jsou to rozhovory s našimi vědci na fakultě, protože na fakultě dělá vědu spousta lidí a ta věda je hodně užitečná a je důležitá, aby se i široká veřejnost vlastně dozvěděla o tom, co tam vlastně děláme a k čemu by tu vědu mohli využít pro jejich osobní prospěch. A pak jestli bych mohla ještě na takovou druhou věc, pořádáme konferenci, která se jmenuje FTVS Science a bude mít tři části. První část je 30. května, je to pondělí. Začínáme vědeckou popularizační konferencí, máme sezváno spoustu známých osobností vědeckých, paní rektorka Králíčková Univerzity Karlovy, paní ministryně Langšádlová, Daniel Stach, Zdeněk Strakoš, je to Jana Havrdová, takže tam máme opravdu velikou asi 20 mluvčích, kteří přijdou pohovořit na téma doba postcovidová. Chceme to pojmout optimisticky, aby jsme ukázali, že vlastně ten covid nám sice hodně věcí vzal, ale ukázal nám i cestu, kam vlastně můžeme jít dál, kam se můžeme posunout, co můžeme zlepšit, jak my se můžeme zlepšit. A zároveň máme další den, úterý, tam budou studenti soutěžit se svými příspěvky a zakončíme to středečním dnem dětí, který bude pro děti handicapované. To si myslím, že zní zajímavě a já bych se určitě i rád zúčastnil. A jsi ještě, vítám, určitě přijď. A ještě bych ti chtěl jednou poděkovat, že jsi dorazila. Našim posluchačům také děkuji, že vydrželi až do konce našeho rozhovoru a věřím, že se nevidíme naposledy a že se ještě někdy v budoucnu uvidíme. Takže děkuji. Děkuji, bylo mi ctí. Mě také. Naschledanou. Naschledanou.